Milí přátelé, dovolujeme si vás opět přivítat na dalším diskuzním večeru Vyřeš, který pořádá občanské sdružení Maranata v rámci projektu Maranata mladým. Téma dnešního večera je rodina, potřeba nebo přežitek. Budeme se bavit o potřebě partnerských vztahů, o tom, jak je rozvíjet a samozřejmě také o rodině. Křivohlavý vystudoval Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy, obor psychologie a filozofie. V roce 1950 mu byl také udělen doktorát filozofie. V roce 1966 se stal kandidátem věd a později mu byla udělena docentura. Po habilitaci na Masarykově univerzitě v Brně mu prezident republiky udělil hodnost univerzitní profesor psychologie. Prvních 15 let pracoval ve Výzkumném ústavu bezpečnosti práce v Praze, dalších 25 let pracoval v Institutu pro další vzdělávání lékařů, také v Praze. Je autorem četných knih pro lékaře, teology nebo pastory a pomáhající profese a samozřejmě pro zájemce o tyto oblasti. Já bych zmínil některé, které jste určitě viděli v knihkupectvích. Jsou to například Jak si navzájem lépe porozumíme, Mít pro co žít, Povídej, naslouchám, anebo poslední kniha Psychologie smyslu plnosti existence. Prosím, dovolte, abychom panu profesora přivítali a přivítejte ho spolu s námi. Abychom vás malinko lépe představili našim dnešním posluchačům. Já bych se vás ráda zeptala, kolik let se už věnujete mezilidským vztahům a psychologii vůbec? Děkuji. Když mi bylo 16 let, tak jsem se dvakrát zamiloval. V prvé řadě do psychologie a velice brzo potom do křesťanství. Od té doby do dneška tu psychologii dělám. Ještě pořád učím na fakultě sociálních věd a jsem šťastný, že tam mám stovku studentů, se kterými je výborné pracovat. Myslíte si, že by se to dalo přímo vyčíslit? Kolik let už se této činnosti věnujete? Seneca říká, není to délka, ale kvalita básně, co je důležité. Já jsem schválně se z vás snažila dostat ty roky, protože jsem chtěla upozornit na to, že opravdu dneska tady sedí odborník na slovo vzatý, ale máte pravdu do posledního slova. Chci se vás ještě zeptat na jednu věc. Vždycky se říká, že teorie a praxe k sobě někdy mají opravdu velmi daleko. A já bych se ráda zeptala, jak je to s tou praxí ve vašem životě? Jak je to s vaší rodinou? Na to by měla si odpovědět manželka, je tady. Řeknu jednu věc. Máme společně tedy 3 děti, 7 vnoučat a 1 pravnučku. Takže jsem nejen dědeček, ale pradědeček. Jsem tedy děda, i když nejsem děda, vševěda. A ta Anička, jsou jí 2 roky, umí říct mamí, tatí a babí. Ale neumí říct děde. Tak mě říká jenom babi, tatí. Takže já věřím, že i v průběhu dnešního večera se dozvíme, jaký je návod mít šťastnou rodinu. Děkuji. Téma dnešního večera je rodina. Na začátku je dobré si vždycky udělat pořádek v pojmech, udělat si pořádek na stole. Mohl byste nám definovat slovo rodina, možná také i křesťanská rodina, a než se dostaneme k dalším tématům a pojmům, možná, že by bylo dobré zmínit i pojmy jako láska a zamilovanost. Děkuji pěkně. Tohle je důležité, když spolu lidi hovoří, aby si řekli, co rozumí tím či oním termínem. Já bych začal tím, rodina, základ rodiny je v manželství a základ manželství je láska. A kolikrát si pleteme 2 termíny, zamilovanost a láska. Láska je krásná věc, prožil jsem si své. O tom krásně mluví pojetí,
rozumíme, básníci toho hovoří. Když mluví o zamilovanosti, když mluví lidé, medici a podobně, tak vám klidně řeknou, že zamilovanost to je existence vyšší úrovně fenylethylaminu v krvi. A ten fenylethylamin se tam dostává v souvislosti s činností tedy sexuálních žláz. Jinými slovy, všade tam, kde se jedná o zamilovanost, má to velice úzkou spojitost se sexuálním životem a záměry a tímhle věcím, tak to je jedna věc. Na rozdíl od toho opravdová láska je něco, co se může po té zamilovanosti tedy objevit mezi lidmi. Není to samozřejmé a je to kvalitativní skok nahoru, teda něco podstatně důležitého. A ta láska má tři základní dimenze. První z nich je respekt, tedy úcta k druhému člověku. Pak, když tě mám rád, znamená to, že mám k tobě úctu. Ta druhá znamená odpouštění. Pak, když tě mám rád, tak jsem schopen a ochoten ti odpustit mnohé. A to třetí je péče. A když maminka má dítě opravdu ráda, tak se o něj pečuje. Tohle je charakteristika lásky. Řekli jste tady rodina, myslím si, ještě nejdřív to manželství. Je dobré si uvědomit, že manželství je kultivovaná forma přežití dyadické jednotky, kterou je člověk. Člověk není muž nebo žena, ale člověk je muž a žena dohromady. To je dobré si uvědomit. A toto soužití muž a žena může to být džungle, ale může to být taky kultivované. Slovíčko kultura pramení původně z zemědělské oblasti. Tam, kde byla půda neúrodná, překopala se, sázelo se tam něco, byla kultivována. A stejně tak manželství je kultivovanou formou soužití dvou lidí. Samozřejmě, že existují nekultivované takové ty formy. To je možné. Zpátky je možno vždycky jít. Regres je všade možný. Ale jít kupředu, to je něco podstatně důležitého. Křesťanská rodina. Bylo by dobré si uvědomit, kdy můžeme vůbec říci, že někdo je křesťan. Můžeme říct, ten chodí do kostela, a docela celá rodina do kostela, to je křesťanská rodina. Já se domnívám, že daleko podstatnější a hlubší je, jestli ti, kteří tuto rodinu tvoří, ty členové té rodiny, dohromady, jestli každému z nich jde opravdu o to, aby Pána Boha poslouchali, nezhrmucovali a žili s ním. A pozor, na každém kroku, v průběhu jaksi času pořád. Tohle je podstatně důležité. Jestli je podloučí onou firmou, to není tak důležité. Ale křesťan je člověk, který jaksi se rozhodl, že bude žít, řekl bych přímo, v rozhovoru, k denním rozhovoru s Kristem a bude poslouchat to, co mu Pán Ježíš říká. Když to má být rodina, je dobré si uvědomit, že manželství a rodina je v prvé řadě smlouva. Smlouva mezi dvěma lidmi. Jako existuje smlouva mezi dvěma státy, takže dejme tomu, kdybych sem přišel do České republiky a chtěl být českým občanem, tak uzavřeme smlouvu a ta smlouva mimo jiné říká, že budeš pravidelně platit daně. To, že platím daně, to je druhá strana té smlouvy. V manželství je to taky tak. My jsme se s manželkou před 55 lety rozhodli, že chceme vytvořit krásné manželství a krásnou rodinu, křesťanskou rodinu. A vstoupili jsme do manželství. Děkuju za to číslo. Z toho se dá leco odvodit. Pane profesore, když vymezujeme ty pojmy, možná byste nám taky mohl říct něco o jednotlivých rolích, které v rodině zastává otec, matka, děti. A můžete se zmínit také o tom, jestli může vlastně ta rodina fungovat normálně, pokud z ní někdo odejde, pokud někdo třeba zemře, pokud se rodiče rozvedou. Děkuju pěkně. Říká se, že rodina je sociální jednotka. A tato jednotka jako člověk je taky zase ne sociální, ale taková jednotka, systém, ten má určité požadavky, určité potřeby. A ta rodina má taky své potřeby. A ty jsou různého druhu.
A o tyto potřeby se někdo musí starat. A když to dobře dopadne, tak si ta rodina po určité chvíli, jak si to mezi sebou rozdělí, ty budeš dělat to, já budu dělat tohle, já tohle. Nezapomenu, pro mě takovým vzorem byl, ještě za svobodná, navštívil jsem svého bratrance, který byl ženatý, měl 3 děti, a v kuchyni bylo napsáno takový, tenhle ten týden, tenhle ten chodí nakupovat, tenhle ten meje nádobí a tenhle ten pomáhá v zahradě. Jo? Bylo to na každý týden zvlášť. Tak si představuju rozdělení rolí a funkcí. Není to vždycky stejné, bych to řekl zcela konkrétně. U nás je financminister manželka. A díky tomu, že manželka je financminister, tak ta rodina finančně přežije. Kdybych to byl já, tak už dávno jsme byli, jak si byli na buben. Prosím, mějte. Někdo tohle musí. Ale stejně tak musí někdo vzít do rukou, dejme tomu duchovní život té rodiny a o tohle se starat. No a teďka, když někdo chybí, tak tam prostě někdo chybí, prostě jako z těch židlí některá není obsazená, tak se to snaží dodat z té či z oné strany. Kolik znám rodin, kde zemřel otec a matka tu v ten vztah jaksi k hlavě rodiny přenesla na syna. A tomu synovi bylo 14 let a ona se k němu chovila, jako kdyby to byl dospělej. A najednou vidíte, je to nemocná rodina, tak jako je nemocný člověk, je nemocná rodina. Je zapotřebí, když nám o to jde, tu rodinu léčit. Může mít nějakou výhodu rodina věřící v tomto smyslu? V prvé řadě bych řekl, že to má věřící rodina těžší. Křesťan to má vždycky těžší než ty druhý. Aspoň dočasně, když se na to díváte takhle, jo? Protože řadu věcí, dejme to, řekl bych, dělat nesmí. Zcela konkrétně, když jsme šli setka sem, tak jsme mluvili o tom, jak lidi sázejí, a manželka mi prozradila, že když to v životě zkusila, takže měla takový štěstí, že jí to každý záviděl. Ale řekla si, ne, tohle není cesta života. Proto to má těžší. Ten druhý si to může dovolit, já si to nechci, protože se domnívám, že Pánu Bohu se to nelíbilo. Takhle. Takže to má ta rodina těžší. Na druhé straně, ale když se to podaří a v té rodině vládne duch svatý a ne duch nesvatý, tak se lidi těší domů, pospíchají domů. No to je ohromné. Já jezdil jsem po celém světě, ale vždycky jsem se těšil, že přijdu do té České republiky a do Prahy a že tady je domov a tady čeká manželka, děti a tohle. To je ohromně, ohromná věc, tady ta radost, která je. A ještě jednu věc bych řekl, v životě mě nenapadlo, že se v rodině, v manželství tolik nasměju. Přátelé, kdybyste věděli, co my se doma nasmějeme, co je tam radosti. Manželka má na tom větší podíl než já, ona jako, ale je to ohromný dar. Veselý a radost. Někdy se smějeme tak, že ani spát nemůžeme. Já vám děkuji za odpověď. V tuto chvíli se společně podíváme na anketu z ulice, kdy nám lidé odpovídali na otázku, myslíte si, že je dnes moderní zakládat tradiční rodinu? Podívejte se s námi. Já si myslím, že určitě by se měla zakládat tradiční rodina, poněvadž základem vlastně úspěchu v životě je, když záleží, jak rodiče vychovají své děti. A k tomu je potřeba jak maminka, tak i tatínek, příkladu další sourozenec, možná i zvířátka. Jako. No, myslím si, že určitě. Už jestliže prostě ty mladí lidi založí rodinu a chtějí mít děti, tak to každopádně, to určitě jo. Asi ne, protože v současné době je hodně rozvodů. Já si myslím, že jo, že taková tak klasika je v pohodě. No tak tady je otázka taky, co je to moderní, protože jestli je moderní, tak to je asi, co si myslí většina, že je to moderní, ale já bych teda určitě svoji rodinu chtěl založit. Vážení přátelé, já jsem řekl, že ještě učím podat na fakultě sociálních věd. Mám tam zhruba 100 studentů a dnes jsme začínali semestr
Tak studenti mají právo, dávají mi, každý student má právo říct za hodinu tři otázky, přesně když mám napsat ty tři otázky. No a jedna z těch otázek hned na začátku byla, tedy jste ženatý. No a já jsem řekl teda, že jsme oslavili právě tento týden, což bylo 55 let manželství. A víte, co se stalo? Všech 100 studentů tleskalo. Já jsem dělal 3 roky na šachtě, takový výlet jsem měl teda na Kladně, na Černým uhlí, a tam jsem dělal s jedním havířem a Pepíkova teda představa byla tak vyjádřena takto. Jardo, rodina, to je buď peklo, nebo ráj. To peklo, to on zažil, 17 let se rozváděl. A ten ráj, říká o tom, čtu ve knížkách. Ale já jsem ten ráj v rodině zažil, musím říct, v rodině mojí manželky. Když jsem tam přišel na jižní Moharavu, teda v Bohumlicích, jo, přišel jsem, malinká vesnička, 100 čísel, že Martinko? No, ano, taková malinká vesnička, jmenuje se to Bohumlice, když jsem přišel do rodiny k manželce a teď jsem najednou viděl tady vládne Duch Svatý. Tam lidi prostě jsou k sobě, abych to řekl, laskaví, mají se rádi, rozumíte? Nedává jeden druhýmu najevo, že je víc, anebo nesnaží se toho druhého ponižovat. Tam si říká, takovouhle rodinu chci mít. Podíváme se na to téma rodiny z trochu jiného úhlu. V médiích stále častěji slyšíme, že rodina je v krizi, když se ale na druhou stranu seznámíme s výsledky různých výzkumů veřejného mínění, tak rodina má stále velmi vysoké skóre, a to i mezi teenagery, to jsme vlastně věděli i v té anketě. Jak si vysvětlujete ten rozpor mezi tou teorií a praxí? Jak to, že není zase tak populární uzavírat rodiny před oltářem a podobně? Nebyla rodina v krizi vlastně od toho, co je svět světem? Vážení přátelé, myslím si, že je dobré si uvědomit, že celá společnost je v krizi. A velice hluboké krizi. Je to krize nehospodářská teda, není to ekonomická krize, ale je to krize smysluplnosti života. Tohle je dobré si uvědomit, že nevíme kudy kam, nevíme pro co žít, co má smysl a co ne. Já jsem velice často u lidí, kteří umírají, a když slyšíte člověka, který odchází a má tituly před jménem a za jménem a říká, všecko tohle z toho, jak si jde co grunt, rozumíte, všecko je to k ničemu. Já, co jsem dělal, to je jaksi promarněný život. My nevíme, co vlastně chceme. Mně teďka vyšla zrovna před 14 dny, mi vyšla knížka Psychologie smysluplnosti existence. Vydal to Kreda Publishing. Tam se tímhle s tím, jak si zajímám, zabývám právě, v čem to je, že nevíme kudy kam. A se v obráceně, když se vám podaří najít smysluplnost života, nebo když najít, abych to řekl zcela konkrétně, hudebně teda, najít tu tóninu, ve které svůj život povedete dál, to je řešení. Jenže, když se podíváte kolem sebe, kam chcete, vidíte, že opravdu lidi nevědí, kam vlastně. Mít pro co žít. Takhle jmenuje se jedna knížka, kterou jsem napsal, Mít pro co žít, ale tohle je otázka. Takže v tom je to, že lidi nevědí, pro co žít. Pletou si věci jako zamilovanost a manželství, rozumě, a nemají odvahu druhému důvěřovat. Proč lidi jaksi neuzavírají manželství? V manželství je záležitost tedy na celý život. Přátelé, když já vím, že s touto ženou budu ještě dejmenu za 50 let, tak mnohé věci si nesmím dovolit, protože bych si to mohl zvorat. Když vím, že každý týden může přijít jiná slečna a já to budu vyměňovat jak listy v kalendáři, no tak docela klidně jí můžu říct, co bych teda nahlas neřekl a můžu udělat, co bych nikdy nemohl manželce udělat. Ale v pozadí je to, že nemám odvahu někomu důvěřovat, totálně důvěřovat, svěřit se mu a jít s ním životem a na celý život. Takhle to vidím. Vy jste tady právě naťukl téma, o kterém chci teď hovořit. Statistiky říkají, že
zlože manželského je pouze každé čtvrté dítě. A mě by zajímalo, jestli vlastně je nutné, nebo jestli si myslíte, že ty nesezdané páry mohou tvořit rodinu, nebo jestli je třeba naplnit jakousi tu právní normu. Co je tedy rodina? Přátelé, na tu rodinu se můžeme dívat z různých hledisek. Kdyby tady seděl právník, tak bude jaksi citovat tisíc právních předpisů, norem a všecko, co je tam. Já jsem psycholog a tam to vypadá trošku jinak. To podstatně důležité je vytvoření toho tepla rodiny. To je kriticky důležité. Všechny ostatní věci jsou teprve na druhém místě. Tohle se může dařit tady i tady. To je pravda. Ale domnívám se podle zkušeností, které mám, že daleko lépe se tohle daří tam, kde mají lidi odvahu zavázat se na celý život. Já tě budu mít rád. Manželka mi to říkala, proč si mě vzala jednou. Říkala, že chtěla mládence do manželství, který bude mít rád, až jí bude 75 let, nebude mít zuby, bude jí bolet v kříži a nevím co všecko. Ne, když jí je 18, no v 18 byla tak krásná, že to se nedá říct, ale mějte rád, jak si člověka, když je starý. A tohle je láska, tohle je láska. A k tomu mít odvahu, tohle když vytvořili. Takhle tomu rozumím. V novinách, v médiích se často mluví o zániku tradiční rodiny. Sexuolog Petr Weiss říká, že klasická rodina, tradiční rodina nezanikne, ale pouze změní své formy, že bude přibývat vztahů, kde bude buď otec samoživitel, nebo partner samoživitel, nebo rodič samoživitel, a zároveň tam bude ta variace, bude dva muži, dvě ženy. Myslíte si, že tady tohle do budoucna má pro děti nějakou budoucnost, že je to zdravé pro ně a že tenhle trend vytrvá, a nebo se zase přikloní zpátky k té tradiční pojímané rodině? Vážení, já mám dojem, že člověk je charakterizován tím, že pořád něco zkouší. Byla doba, kdy zkoušeli, a někde ve velikém, třeba v Holandsku a v Dánsku, že dělat takzvané hromadná manželství, kde se dalo dohromady třeba 15 lidí a každou chvilku žil jednou ten s tím, druhým s tím. Dnešní generace už téměř o tom neví, že takovýhle pokus byl. Lidi zkoušejí mnohé různé věci. Já si třeba vzpomínám, byl jsem jednou nahoře v Rostoku, v Německu s jedním profesorem, mladý člověk to byl, nepředstavitelně dobrý člověk, a nalít. Jedna slečna prostě měla představu, že chce prožít svůj život, takže bude mít jenom holčičku a s ní budou žít ve dvou. Jo? A když tenhle ten mládenec zvoní, jak si požádal, jestli by si ho vzala, tak si ho vzala, ale jakmile se holčička narodila, tak o něj odešla. On tu holčičku měl rád, byl nešťastný, ale manželka ji držela prostě. My si chceme jenom my dvě. To je lepší než v manželství. Takovýhle věci se zkoušejí. Život je vůbec tedy jaksi zkouškama a omylema. Lidi musí přijít na to, že tohle není cesta. To dítě potřebuje jak maminku, tak tatínka, oba dva dohromady. Potřebuje vzor, jaký bude muž a jaký bude jako muž a jak bude žena. Tohle obě musím zažít. No a jak to můžu zažít, když ten muž třeba tam není? A teď ta holčička vyroste a najednou budou kolem ní muži. A co to je? Co je to za tvora vůbec? Ví, co je to pes, protože toho doma mají, ale co je to muž? Tohle se objevuje. Čili lidi budou zkoušet, si musíme počítat různé formy. Vzdor tomu ale se domnívám, že ta kultivovaná forma přežití lidstva, že zůstane a že znova vykrystalizuje, ale věci podstatné. Kolik se nám do rodiny, kolik se nám tam vlomilo nepodstatných věcí. Rozumíte, nepodstatný pro to, co rodina je. A to je otázka finanční. Já si ti vezmu, když dostaneš to a to. Nedávno jsem se setkal s dvěma mladými lidmi na venkově, to bylo. Ona byla, dejme tomu, z rodiny, kde táta byl automechanik, a vzala si chlapce, který je ze statku. Ale musela
koupit asi 20 hektarů polí, protože když přijde nevěsta na vesnici, musí mít jako dar pole. To jsou věci vedlejší. To podstatné, na to se zapomíná. A to musí, jak si to časem to musí vykrystalizovat. Já věřím tedy, že takhle to půjde. Takže věřím, že kolega profesor Weiss má pravdu v tomhle tom. Zkoušet se bude všecko možné, ale nepodlehejte jaksi v panice a nemyslete si, že zlo vyhraje. Ono někdy to není o volbě, někdy to je danost. Tak vidí táto mámové a mámo tátové, protože mám kolem sebe několik takových vztahů, že prostě si ty lidi to nevybrali, tady tuhle možnost. To je pravda, jsou situace, kde dejme tu tatínek nebo maminka zemře a pak je otázka, jak těmhle s těm lidem společnost pomáhá, aby to všechno fungovalo. Já bych se vás ráda zeptala na to, co říkáte názorům, že někdo říká, že manželství je v podstatě jenom cár papíru. Že můžeme žít spolu, ale nepotřebujeme k tomu ten cár. Přátelé, na manželství je možno se dívat různě. I tohle je jeden z možných pohledů. A jsou lidi, pro který skutečně jaksi, to manželství je nakonec jenom ten cár papíru. Já jsem nedávno měl jaksi v rukou manžele, pro který to takhle bylo. Představte si, že televize vyhlásila program, že udělají záběr hromadného manželství. Jo? Lidi, kteří se chtějí vzít, tak ať se vezmou a budou v televizi a takhle. A teď se našli dva lidi, kteří spolu tančili, viděli se poprvé v životě a on říká, hele, co bychom se vzali, budem tam. No já jsem jim měl ve chvíli, kdy se chtěli rozvést. On vyčítal manželce, že málo vydělá, že on vlastně financuje celou rodinu. Jo? Zlobil se na ní, ona chudák byla úplně už jaksi psychicky zničená. No a co to pro ně to manželství bylo víc, než jenom cár papíru? Tady otázka je v obráceně, co mám dělat, aby to nebyl jenom ten papír? Řeknu vám ještě svou vlastní zkušenost, mám sebe několik vrstevníků, kteří přiznávají, že do manželství nemají odvahu kvůli tomu, že v rodinách jejich, kde byli vychováváni, tak bylo manželství bitevní pole a říkají si, kdo ví, jestli vydržím já? Přátelé, tímhle se podepisují rodiče na dětech. Když se podíváte, jak často se rozvádějí rodiny, kde jeden, buď muž nebo žena, je z rozbitý rodiny. Pro tyhle lidi, co oni se v té své původní rodině naučili? No nic jiného, že když se budeme hádat, tak se rozvedeme. To je jediná cesta, kterou oni znají, to je jediná řeč, kterou se naučili. Ale když vidí, jak tatínek s maminkou, jak dojednávají, jak hledají cestu, jak snaží se spolupracovat, tak se naučí jiné formy soužití, nežli jenom na sebe břvát, křičet nebo tlouct se a podobně. To je velice nebezpečné vzít si děvče nebo vzít si chlapce z takové rodiny, který tohle v životě začal. I když si stokrát říká, já to takhle nechci, ale když se do toho potom dostane, tak jde ve šlépějích, jak ho to naučili rodiče. Negativ už jsme měli dost, krizí také. Pojďme se na to podívat tedy z praktické stránky a pozitivně. Jak byste tedy definoval dobré rodinné vztahy, příznivé rodinné vztahy a jak je tady vlastně budovat? V jedné staré bratrské písni z roku, teda, když žil ještě Jan Bohoslav, se zpívá bratr, bratra, milé vítá, nižší, vyšším nepomítá. Tak to zpívali, prosím, v době, dejme tomu, v 16. nebo 15. století. A takhle bych to nějak řekl i o té rodině. Rodina, dobrá rodina je rodina, kde se těším, že když přijdu domů. A ne, abych to řekl, abych nemusel říct, že máme doma psa jenom proto, aby aspoň někdo měl radost, když se vrátím z práce, rozumějte. Nebo kdy na vás čeká manželka a říká, no to je dost, že jdeš a tady máš tohleto a zby tady toho kluka, až dostal pětku a tomuhle vynadej, jo, a tamhle ti honem tohleto dělat. Těšíte se na to, že přijdete domů. A vítá vás žena, nebo tu ženu vítá manžel. A děti mají radost z toho, že tady jste, že? A později taky ještě jako dědeček, no je to ještě, to je vrchol vůbec.
To je skoro nemožná situace, že děti vítají své rodiče, protože kolikrát rodiče chodí tak pozdě z práce, že... To je zapotřebí mít doma anděla strážného, že? Já znám ženy, které přesně řeknou manželovi tedy, si, hele, já nechci si vyvěsit tvoji fotografii, aby děti věděli, jak vypadá tatínek. Rozumíte? A proto musíš něco udělat. Já jsem říkal, že křesťané to mají těžší, protože mnohé věci musí dělat, které druhý nedělají. A tohle je jedna z toho. Bojovat o to, aby ty kontakty mezi dětmi byly. A přátelé, když to potom vidíte, mně se stalo teďka něco, co mě v životě nenapadlo v rodině. Dovedete si představit, že váš syn je dědečkem? Náš nejstarší syn je dědečkem. Ten chlapeček, který s náma takhle roste a najednou je dědečkem, rozumějte. A když ho vidím, jak s ním pořád mluvíme, jako kdyby Jarušku pocem, že budeme si hrát spolu. Hráli jsme v kuchyni, jsme hráli hokej, jsme tak proti koštěti, A teď už je dědečkem, teda ten hokej doma nehrajeme, budíš řečeno, ale s tou pravnučkou už jaksi to děláme zase. Vy jste mluvil o tom, že ve vztahu je několik důležitých věcí. Je to mimo jiné dostatek času, o kterém jste mluvil, je třeba také finančního zázemí, ale mimo to také ochota komunikovat a nějaká vzájemná přitažlivost. A to možná těm rodinám v dnešní době chybí. Co se vám zdá tady z těch jmenovaných věcí jako nejpodstatnější? Já bych řekl, že to nejpodstatnější je právě to, aby se lidi měli rádi, aby měli respekt k sobě. Jo? Aby manželka neřekla o manželovi, hele, dětku, dělej tohleto. Jo? Rozumíte? Aby děti neříkali, tak si mezi sebou ten blbec náš. Jo? A tohle. Otázka respektu jednoho druhého. A z druhé strany to též. K dětem, aby tady byl respekt dítěti. A vím, jak je to těžký. Ten respekt mít k dítěti jako k člověku. No a tam samozřejmě patří taky to odpouštění. Tohle je ta láska, navzájem si odpouštět. Napsal jsem 3 knížky o odpouštění a snažíme, učíme lidi, vedeme k tomu, děláme psychoterapii lidí, učíme je odpouštět navzájem. Dovedete si představit fungující manželství, kde by si lidi neodpouštěli? Kolik já udělám za den věcí, i ve 82 letech doma v rodině, že musím říct, Martičko, prosím tě, odpust mi to, já jsem udělal něco, rozumíte. No a to, z toho je ta radost, že mi to odpustí. A o to má těší, že mi to může odpustit a nemůže se zlobit na mě. Jo, kdyby se ráda zlobila třeba. Víte? A péče o člověka je my dear. Já jsem s manželkou vyženil mimo jiné přátele moravskou kuchyň. Málo kdo ví, co to je, přátelé. Dobrá moravská kuchyň. No nejen ta kuchyň samozřejmě, ale i ta kuchyň teda. Bavili jsme se o tom, že sklon přistupovat k problémům rozvodem takřka dědíme, že se to přinášíme, jako bereme jako vzor ze vztahů našich rodičů. Jak tedy ve vztazích posilovat tu naši výdrž, abychom to neřešili prostřednictvím rozvodu, jak se správně hádat, jak správně vyjadřovat emoce, aby to... Řekl jste teďka slovo, které mě nadzvedlo, přátelé, si z toho všimnete. Jak se správně hádat? Za 55 let, Martičko, hádali jsme se někdy v doma? Že jsme se dohadovali, že jsme dojednávali, jak tohle činy odělat, tohle je pravda. Ale hádat se je z jiného soudku, to je z toho Ducha Nesvatého, přátelé. Kdo z koho? Já chytrej, ty hloupá, nebo ty hloupá, já chytrej. Rozumíte? To je otázka prostě soupeřivých vztahů. Tam se lidi hádají docela perou, že? Nedávno měli případ, a nebylo to daleko od nás, že paní, a je to lékařka, že? A manželí tlouk, takže chudá chodila, je modrá, namodrála po všech těchto stěch. No tohle není tedy manželství v Duchu Svatém, jak bych to řekl obráceně. Jo? Ta otázka, jak si odečítat druhému z očí, co potřebuje.
Tak ten základ dobrého manželství je v prvé řadě naslouchat, a naslouchat tedy nejen ušima, ale i srdcem, co ty potřebuješ, s čím bych ti mohl pomoct. A to potom udělat. Tak tomu rozumím. A ne se hádat a prosazat. Přátelé, tohle je moje manželka. Zatleskejte jí. Já bych jenom chtěla říct, že my jsme si to na začátku manželství udělali tak, protože každý člověk je jiný, když se vezmou. A já jsem měla takový zvyky, on měl takový zvyky a tak jsme si udělali to, že tři věci si můžeme říct, když se nám na tom druhým něco nelíbí. A to jsme si prostě, místo aby jsme se hádali, tak jsme si tohle to řekli, tím jsme si to vyříkali. Já jsem si řekla, je, taková věc, když se mi ani nezdá, že by to bylo možné prostě, že by mu to vadilo, a když mu to vadí, dobrý, musím se toho jaksi vystříhat. A manžel si řekl totéž, a já si myslím, že to vyříkat si to, že potom nejsou hádky. Někdy se taky v manželství objeví takový problém, že si manžele začnou vyčítat, já jsem toho tolik obětovala pro to manželství a podívej se, ty nedokážeš udělat ani takovou drobnost. Jak se vyvarovat tady těch věcí? Jak to vybalancovat? Přátelé, když chcete, aby to u vás bylo dobrý, tak to přeloženo do praxe znamená, že něco proto děláte. A když něco proto děláte a chcete, aby to bylo dobrý, tak se neptáte na to, co ten druhý dělá. Já můžu ovládat jenom sám sebe. Takže ta otázka jaksi nepřichází potom v úvahu, že kdo z nás dělá víc a kdo dělá méně. Já znám manželství, kde si tohle vyčítají, léta si to vyčítají, pořád. No ale chtěli byste žít v takovýmhle manželství? Spíš v obráceně. Já jsem kdesi napsal, někdo se mě psal, tak jak to se ptáte teďka vy, tak se na mě ptali, který slovíčka u nás v rodině jsou nejčastější. Jo? Taková ten frekvenční slovník naší rodiny. Já jsem nad tím přemýšlel, s manželkou jsme o tom mluvili a nakonec jsme došli k závěru, že to je slovíčko prosím a děkuji. Když něco chci, tak řeknu prosím, a když za něco dostávám, tak řeknu děkuji. Já se jdu ráno osprchovat po tom, co jsem cvičil, a mám tam najednou čistý ručník, takový ten velký na tohle, že? A přijdu do kuchyně a řeknu manželce, Martičko, děkuji ti za ten čistý ručník. To je ohromné, že? Rozumíte? Rozumíte? Řeknu, prosím tě. A manželka totéž z druhé strany, Jaro, prosím tě, šel bys nakoupit? To je v jiném duchu, nežli tedy vyčítat jeden druhému. Mě by v této souvislosti zajímala jedna otázka. Vy jste věřící rodina, takže je mi jasné, že v duchu svatém jste schopni spolu nějakým způsobem komunikovat, ale je tady i nějaké východisko pro ty, kteří nejsou věřící? Přátelé, ta cesta je pro každého otevřená. Jde jenom o to se rozhodnout, že chci. Já jsem kdysi slyšel takové podobenství, není z Bible upozorňuju, ale že nastoupení cesty, jak si křest nebo uvěření, je něco jako když před 200 lety ve Francii třeba přišli vojáci a verbovali kluky do armády, jo? A ten chlapec se přihlásil, že chce do armády a potom už v té armádě zůstal a bojoval. A tak nějak chápu, že to je i s křesťanstvím. Je ti nabízena určitá cesta. A tu můžeš zvolit si tuhle cestu a když ji zvolíš, tak potom už touto cestou jdeš, protože někdo jde před tebou a ty ho následuješ. Někdo ti naznačuje, já do tohle dělej a tohle bys dělat neměl. Takhle nějak, takhle tomu rozumím. Čili ta cesta je otevřená všem. Samozřejmě, že jsou otevřeny i jiné cesty.
Já jsem byl nedávno v Německu, tady v Kolíně nad Rýnem, a byl jsem v jedné rodině, a tak mého stáří. A tak jsem se jich ptal taky, povídá, máte děti? Nikdo tam nebyl. Oni říkali, no máme syna, ano, je středoškolským profesorem, jo. A říkám, jo, a má děti, je ženatý? No ta paní se na mě dívala a říkala, víte, ono se těžko na to odpovídá. On už žil s 5 ženama a teďka upravuje si byt pro 6. On učí na gymnáziu a vždycky má maturitní třídu, vyhlídne si tam jedno děvče, s ní potom rok žije, no ale mezi tím učí další maturitní třídu, vyhlídne si tam jinou a tuhle prostě pustí, řekne, aby odešla a má si přivezit další. Jo? Jako to je taky směr života, jiný směr života. A pak máte směry života, který takový ty hamty, ať mám víc než tamty. Prostě těch cest je celá řada. Křesťanství je jedna z voleb. A pravdou je, že kterou cestu si člověk zvolí, podle toho taky vypadá ta další fáze života. Dnes se často počítá s tím, že po 3 až 5 letech ten vztah manželský, partnerský ochladne, a začne tam chybět ta míza. Řekl bych, že vy jste tedy velká výjimka. Můžete nám tady z praxe říct, jak se vám to podařilo toho vztahu doplňovat? Vážení přátelé, já jsem slyšel takovéhle předsudky, nebo slyšeli jsme to, téměř v průběhu každého roku našeho manželského života. Když jsme se vzali, já jsem za 14 dní, ani ne za 14 dní, po svatbě musel na vojnu na 2 roky. Takže jsme měli takzvané líbánky, přátelé, tak dlouhý, že málo kde si, ani pan král si to nemůže dovolit, rozumíte. To bylo krásné. No ale lidi nám říkali, jo, až budete 3 roky spolu, počkejte. No, to nevyšlo. Až budete 5 let spolu, uvidíte. No ale po 7 letech to je krize manželství. No on to zase nevyšlo. Proč? Já jsem tady řekl v prvé řadě, ten rozdíl mezi zamilovaností a láskou. A ono se opravdu stává, to, co jste řekli, je pravda, že lidi se vezmou, jsou ohromně zamilovaní. A řekl jsem zároveň, že ta zamilost má velice úzký vztah k sexuálnímu kontaktu. Oni se vezmou, párkrát se spolu vyspějí, no už teda to napětí je pryč a co ta ženská tady dělá, že? Rozumíte? No a teďka, když tam ta láska není, to tak jak si, co je drží pohromadě? Akorát mi překáží. V tom to je. Ale když vám jde o to, abyste, my jsme se vzali, protože jsme chtěli mít hezkou rodinu. A proto se, jak si mnohé věci museli obětovat. Aha, prosím. Já jsem jenom chtěla říct, že jsem si přála takové manželství, jako měli moje rodiče. A řekla jsem si, že přesně tak, jako moje maminka to dělala doma, budu to dělat já, protože můj tatínek mamince říkal panenko a říkal jí panenko, ještě když byla už tak nemocná, že jsme věděli, že nebude. A když něco chtěla, tak tatínek šel a řekl, panenko, počkej, já ti to hned přinesu. A já jsem si řekla, no, kéž bych já takový, prostě takhle jsem to chtěla, aby to bylo. Ale maminka taky proto něco dělala. Prostě ta láska byla, já mám dojem, že láska musí dávat, nejen brát, ale dost dávat. A musí dávat, musí si říct, musím víc dávat, než přijímám. A já si myslím, že pak je to hezký. Děkuji pěkně. Nahrála jsi mi z jednou věcí, já jsem to zapomněl. Já tady mluvím pořád o tom, že v manželství jaksi je respekt jako první věc, jo? Mít úctu k druhému člověku. Ale ten druhý člověk proto něco může udělat, abych měl k němu respekt. Rozumíte, přijde-li manžel domů z práce, lehne si, přikraje se novinama a začne chrápat, tak ta manželka chodí kolem mě a říká, to je krása, tomhle já mám mít respekt, rozumíte? To je, leží tam jak pytel brambor. No. A to tež z druhé strany, když manžel přijde domů a manželka tam je ve starých teplácích, tady má rudý právo ještě v hlavě, jo, smeták v ruce, říká, a to nešlap tady za mě, já tady dělám člověče. No, prosím tě, může mít k ní nějaký respekt? Pro ten respekt je zapotřebí taky něco udělat, abych k tobě měl
respekt. Jestli ve vztazích, když probíhá nějaké drama, nějaký problém, nebo i když je klid, pohoda, tak říkat partnerovi věci selektovaně, anebo právě všechno tak, jak to leží a běží. To záleží, v jakém duchu spolu s tím partnerem jste. Jestliže jsme jaksi v takových vztazích, řeknu soupeřivých vztazích, že já ti chci dát najevo, že já jsem víc než ty, to tak samozřejmě říkám jenom ty věci, které mě staví do dobrého světla. A ty ostatní zamlčím. To je z druhé strany. Jestliže ale mezi námi vládne tedy dobrý duch, tak já ti říkám všecko, protože příteli můžete říct všecko, protože víte, že vás má rád a že vám chce pomoct. Když to nepříteli říkáte jenom něco, a do tebe není něco, co ho popíchne a poníží. A v čem mají tedy ty křesťanské rodiny výhodu oproti těm nekřesťanským? Jsme na začátku mluvili spíš o tom, čeho se jim nedostává, co si nemohou dopřát, ale teďka čeho se jim dostává. Já bych znova tady potrhl to, že se v takové rodině člověk těší, že přijde domů, kde bude teplo, a nejen ten teplo, který měří teploměr, ale dojí si dobré vztahy mezi lidmi. Když řeknu, že se tam zpívá, tak nemyslím, že zpívá, protože máme pěvecký sbor doma, ale protože rádi zpíváme a hrajeme, rozumíte? A v tomhle vidím to plus, že jeden druhýho podporuje. Já když to vidím teďka s odstupem, máme tři děti, a když vidím, jak jeden druhýho, jak mu snaží se pomoct, jak se o něj stará. Každou chvíli má někdo nějaký problém, a hned volá sestru nebo bratrovi volá, jestli by mu poradil nebo pomohl s tímhle. Jak se snaží navštěvovat. Jsme měli v letě třeba setkání rodiny z manželčiny strany, z téhle strany, no a sešlo se nás tam přes 50 lidí, a když jsem to viděl, ti starší, pak prostřední generace, pak až ta nejmenší, no, jsem říkal, no tak co jsem si v životě v rodině mohl víc přát, nežli, aby takovéto vztahy byly na všech úrovních. I ty mrňata. Měli jsme takový vodotrysk na trávníku, který když se točí, tak se to prostě stříká pořád do kolečka. No ty mrňavý děti, teda to bylo ohromný, že? A přestože byli z různých rodin, teda z různých líní, tak byli zajedno. No a o tohle jde, že se do toho člověk těší. Já jsem si zrovna dneska ráno četli, máme takovou pomůcku, která se říká na každý den, ale tam výklad. Dneska jsme ráno četli o Mojžíšovi, jak utekl z Egypta a jak přišel tam do pouště a tam pásli kozy a ovce a tohle z toho, že? A bylo sedm sester a od toho krmení těch, od těch voditelé, je odehnali pastýři, chlapi. A přišel tam Mojžíš a ty chlapi zahnal a těm sestrám řekl, hele, dejte těm ovcím napít tohle, jo. A jsem říkal, no lidi, to je instruktáž pro to, jak poznat, jak si manžela. Rozumíte? Taky když ty děvčata přišly domů, tak se jí tatínek, ten Jetor Madiánský, ptal, co se stalo. On říkal, no my, oni nás, ty chlapi, odehnali a pak přišel jeden, nějaký Egypťan, a ten je vyhnal a nechal, aby naše ovce se napili. A co povídá ten Jetro? Hele, pane Mojžíši, pojďte sem, tady máte moji dceru, můžete si ji vzít. No podeď mi ne, protože ji poznal, kdo to je, podle toho, co dělá. Takže my si sice čteme z té Bible, ale on je to instruktáž, chcete-li, nebo nápověda k tomu, jak ten život prožít. To bylo dnešní ráno.
Teď bych se ráda zeptala na vztahy rodičů a dětí. To totiž bývá taky velmi časté téma v rodinách, téma k hádce, kdy se rodiče nemůžou dohodnout na společné výchově. Chtěla bych se zeptat, jaký styl výchovy dětí jste uplatňovali vy, jestli teda preferujete autoritativní nebo naopak liberální, partnerský. Povězte nám oba dva ze své pozice. Přátelé, my jsme cizí slova teda měli v úctě, ale já bych to odpověděl česky. Jaký styl vychovávat ty děti v lásce? A láska znamená, jsme znova u toho, mít pro druhýho čas. Je zapotřebí začít minimálně rok předtím, než se to dítě narodí, a nikdy nepřestat. Rozumíte? Mít pro to dítě čas, mít ho rádi. A to mít ho rádi znamená, někdy musíte být přísný a někdy v obráceně tedy musíte mnohé věci povolit. Jsou doby i ve výchově dětí, kdy ty děti jaksi potřebují se projevit jako samostatná osobnost a to se musí, jaksi tomu se musí uprostranit. Já bych to řekl na příkladě. Stalo se, že v době, kdy náš syn maturoval, já jsem učil v Německu, v Lipsku na univerzitě a on najednou přišel, že mají maturitní večer mimo Prahu a jestli mu maminka půjčí auto. No, manželka má na to sama a teď stát před tím ano nebo ne. A vyřešila to způsobem, teda, jak já jsem nakonec teda byl z toho velice rád, říkala, hele, já vím, že nebudeš pít alkohol, tak to auto si můžeš vzít. Nakonec jsem se dozvěděl, že děd byl jediný, který ten alkohol nepije, ale díky tomu mohl rozvést skoro celou třídu po Praze, ale zároveň tedy vyrostl jako člověk, on potřeboval to, že mu rodiče důvěřujou. To je ohromná věc. A to není žádný liberální, autoritativní a já nevím jaký. Maťko, chceš něco říct? Já jsem jenom chtěla říct, že třeba jednou naše dcera přišla domů a to byla asi první rok na gymnáziu a říkala, mami, co bys ty se mnou udělala? Nějaká její spolužečka, že je v jiném stavu, a ona řekla, vidíš, její maminka i rodiče ji vyhodili a co ty bys dělala? A já jsem říkala, no já bych tě nevyhodila, já bych jenom plakala. A bylo by mi tě moc líto, protože nejvíc bys tím potrestala sebe. Protože bys neměla žádné mládí a nic a bylo by tobě zle. A nám s tatínkem taky. A ona byla překvapena a řekla, no já jsem myslela, maminko, že bys taky nadávala. Já jsem říkala, nenadávala, já bych plakala. Děkuju. Ještě bych se chtěla zeptat na jednu věc, abyste to zmínili, a jsou to tresty. Jste přáteli také fyzických trestů, nebo by měly vždycky stačit jenom nějaké domluvy? Děti domluvy neplatili. Takže kluci třeba museli občas, my jsme měli takový řemínek a říkali jsme mu Makarenko. A ten jsem měla v kuchyni a oni byli v dětském pokoji. A třeba my máme tak děti, že syn a dcera byli 3 roky od sebe a pak se další syn narodil až po 15 letech, takže tyhle ty dva, když byli, tak rostli spolu a když jako zlobili a prali se třeba, tak jsem řekla, každý si lehne na jednu svoji pohovku, sundá si kalhoty a jenom ve trenečkách a já si jdu pro Makarenka. A Martička vždycky říkala, maminko, a trošku se vydecháš, že jo, protože já jsem vždycky říkala, jdu se vydechat. No ale potom třeba, když prosili, že už to neudělají tak dobrá, ale když, i když pak prosili a zlobili, bylo to víckrát, tak jsem řekla, děti, tak 3 musíte dostat. Prostě 3 na zadeček, abyste si pamatovali, že jste nesplnili to, co jste slíbili. Myslím si, že to bylo dobrý pro ně. Přátelé, já bych upozornil, že ten Makarenko sloužil k tomu, aby si děti čuchly k tomu Makarenkovi. To manželka neřekla, jo? Já jsem to zkoušel, to Makarenko to byla bužírka, ze který jsme vyndali ten drát, jo? A já nevím, vždycky, když říkala, hele, čichni si, oni si čichli a už byli hodný.
Stačilo jenom si čuchnout tomuhle řádku. Já vím, ale teďka, co jsme řekli, tak moderní škola by prostě řekla, hele, tohle to bylo. Ale musím říct, že ono se stane jednou jedinkrát a pak od té doby už jenom to čuchnutí k Makarenko, jenom to, že vezme se do ruky, už se ví, aha, tu hranici jsme překročili. A o to tady jde, aby si uvědomili, že jsou určité hranice, které překročit nesmím. Ne? Ale zase znova to znamená mít ty děti rád, opravdu, i když to dítě dostane, tak vzít si ho a ujistit, že teď mám rád a v tohle to tam musí být. A to je podstatný na tom. Trochu jste mi vzali vítr z plachet, protože já se vás zrovna chtěl zeptat, jaké jsou předpoklady vzniku šťastného křesťanského domova. A není to tady pouze Makarenko, vidím, že toho víc. Právě naopak, ale je dobré si uvědomit, že určitý řád doma být musí. Nemůžu dovolit dětem, aby, když bydlí ve 12. patře, aby skákali z okna. Rozumíte? Jsou věci, které se dělat nesmí. A když tohle chceš dělat mermomocí, pak je zapotřebí ti dát najevo, tohle se dělat nesmí. To je z obou stran. Já taky některé věci nesmím dělat, když jsem se oženil. Jsou tyhle ty hranice. A tyhle chápat, kde ty hranice ležejí. Co je cílem křesťanské výchovy v rodinách? Myslíte si, že to křesťanství je jakoby nutné v těch rodinách? Nejde ty děti vychovávat bez nějakých přívlastků? Přátelé, je dobré si uvědomit, že u nás mluvíme o výchově a obvykle myslíme jenom na vzdělávání. My si pleteme dva termíny a domníváme se, že vychováváme děti, když děti vědí, jak se na počítači dělá to či ono, anebo že tenhle ten zákon platí tamhle a neplatí tamhle. A domníváme se, že tohle je výchova. To je otázka vzdělávání, tedy bych řekl přes získávání znalostí, případně dovedností, ale výchova je něco jiného. Výchova se týká charakteru v prvé řadě. Co to je za člověka, jeho osobnost, jeho morální profil. No a vést děti k tomu, aby z nich vyrostly opravdu, řekl bych, morálně krásný lidi, to je otázka výchovy. Na to se zapomíná ve škole, tam to spíš překáží, protože učíme to či ono a musí znát to či ono, ale kdo je vychovává, k tomu by se chovali jako... No a zase, aby to bylo přesně, v rodině nemáme děti vychovávat jako A1, to nejdůležitější. To nejdůležitější je v rodině vychovávat sebe před dětmi. Sebe před dětmi. Protože ty děti, možná, že se si toho všimli, že mají dvě uši. Jedním jim to jde tam a druhým ven. Jo, neslyšej, opravdu neslyšej. Takže to jediné, co působí na děti, je, že vidějí, co děláte. A děti jsou nepředstavitelně v tomhle tom citliví. Já vám to řeknu na příkladě. Já jsem byl asi před 2 lety někde tady v Brně a přišel za mnou jeden mládenec. Říká mládenec a mohlo by mu tak 35, mu mohlo být. A hned mě zastavoval a říká, bratře doktor, já vám musím něco říct. Já jsem pospíchal, on mermomocí. A povídá, vy jste byl s námi i s manželkou jednou na táboře, co to měli adventisti, tady někde dole v lesích, to bylo prostě na Jižní Moravě, letní tábor. A vy jste nám tam přednášel o manželství. Tak jsem si vzpomněl, ano, celý ten den jsme tam byli s mladýma lidma, vykládal jsem tam něco o manželství, povídá, no a teď jsem si říkal, my jsme se potom s Věrkou vzali a já vám chci říct, že už máme 3 kluky. No já jsem se tak, jak si říkal, no to je hezky, tak jsem mluvil o tom manželství, no přece, podívejte, přátel, tady se pozná univerzitní profesor, ne? Rozumíte, a 3 kluky takhle. A tak jsem se pro jistotu zeptal, prosím vás, a co jsem vám tam říkal? A on mi říká, nezlobte se, já nevím, co vy jste říkal, ale my jsme se na vás dívali, že chodíte na procházky s manželkou, až se držíte za ruce. A my jsme si řekli s Věrkou, takhle bychom chtěli žít.
Já mám poslední otázku. Z několika různých výzkumů veřejného mínění jsem se dočetl, že už ani mezi křesťany není manželství a klasický rodinný život příliš atraktivní a příliš populární. Jak si to vysvětlujete a vidíte tady, že pro společenství, které většinou se vyznačuje spíše klasickými hodnotami, tradičními hodnotami, co to ovlivnilo a vidíte nějakou budoucnost i pro křesťanská manželství? Přátelé, já budoucnost vidím jaksi ve dvojím světle. Přesněji, vidím, že nebude křesťanům pomáhat to, když budou formálními křesťany. My tvrdíme jako křesťané, že Pán Bůh nás vidí, že nás slyší a že nás má rád, že s námi jde na každém kroku. Ale jak se chováme? Myslíte, že to, že máte jaksi hromádky před jménem a za jménem, že tohle má jaksi nějakou hodnotu v životě pro vás? To, že máte, že jsem napsal, já nevím, 20 knížek, které vyšly, že tohle je něco, co podstatně důležitého v životě zůstává, je, že máte rodinu, do které rádi se vracíte a že máte, že vás mají děti rádi a že vás má manželka ráda. Co víc? Takže pro pana profesora tady máme kytičku. Moc vám tímto děkujeme, že jste přišel, a pro manželku tady máme kytičku. Děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.